Čau, tak dneska je 22. prosince a já zdravím všechny tenisty, běžce, hokejisty, horolezce, sportovce, nesportovce, tenké, tlusté, prostě všechny kamarády a kolegy z práce a přeju vám z Kališového jezera všechno nejlepší, šťastné prožití vánočních svátků a úspěšný rok 2016. Ať se vám všem daří minimálně stejně dobře jako letos. Čau, Alf z Kališova jezera z Bohumína. Čaute.